Je to nachystaný slintáte, takže se do toho rychle vrhneme. Pravidla budou takový, tam jsou lístky na stole, na tom malinkým, jsou tam tušky, tak každý napíše svoje jméno čitelně. A bodovat se bude takto, každý bude mít možnost dát 3 body, 2 body a 1 bod. Víc možností není, to znamená, ten, který vám bude chutnat nejvíc, tak dáte 3 body, ten, který nejmín, 1 bod. Víc vzorků nehodnotíte, ať to není složité. A je velká změna oproti minulým ročníkům. V minulých ročnících jsme hodnotili vzorky, takže jsme pochutnávali a tomu nejlepšímu jsme dali nejvíc bodů. A tím vznikl prostě vítěz, který je nejlepší. Letos jsme to vám tu úmornou dřinu jako odebrali z beder, usnadili jsme vám to, protože my už jsme ty nejlepší vzorky vybrali. Takže letos budete akorát soutěžit o to, kdo uhodne, které jsou nejlepší vzorky. Jsou nějaké vztazy? Moment, máme tady hosty, pan starosta z Ostrova se přišel přivítat láhví z Jolice. Tak děkujeme. Milí přivítání. Každý hodnotí si napíše jméno. Každý hodnotí si na lístek napíše tiskacím jméno. To jsem právě neslyšel. Kolem toho zvláčka pohýbejte, ať to nebude minulé. Předpokládal, tak počítač se nám nějak asi posral, protože to vyšlo úplně jinak, než jsme chtěli. Takže, jo, ještě moment, 3 hodnotící lístky jsme museli vyřadit, protože 3 z vás hodnotili všech 23 vzorků, což byl nesmysl, měli jsme hodnotit 3, takže ty jsme vyřadili. Byli z Letovic, bohužel, jsme uškodili. No. Takže, na tom posledním místě skončil Marek Vymazal, 20. místo bez bodu. Na 3. místo, 12, 21 bodů, Flek. Jo, tak Flexi mají tajnýho koně. Potom už se nevidí. To je její 12. Tak.
krásný, povědí, páni, nic to už nevádí, na co mi ži myslí. Co? Jo, Valerko, počkej, dostaň. Další dvě. Krásnice. Druhé místo, stříbrná medaile. 22 bodů, vzorek číslo 1. Dorazil. Já bych k tomu chtěl nějakou legendu dát, takže to právě je chyba toho počítače, to mělo být první, protože je to druhý. Pozor, nevadí, vlašuje to. Podařilo se Mike Rauch. Fanfara, první místo, 30 bodů. Skal vzorek. 9. Číslo 9? 3. 3. Ale hovno. Čech! Just a silly face, I'm gone.